Ahoj, já tě zdravím u dalšího tvořivého videa a v tomhle videu tak ti ukážu, jak si uháčkovat kosmetický tampon. Na uháčkování kosmetického tamponu tak budeš potřebovat bavlněnou háčkovací přízip, já používám Camelou nebo Katánii, háček v odpovídající síle, používám trojku, nůžky a jehlu s velkým ouškem na začištění konců. Takže na začátku si udělám počáteční oko, magický kroužek, který otočím. Potom skrz ten magický kroužek propíchnu háček, naberu první očko a za ním uháčku další tři oči. A tady do toho magického kroužku vháčkuju 11 dlouhých sloupků. Takže celkem budu mít 12 dlouhých sloupků, to znamená 3 řetiskový oka jako náhradu za dlouhý sloupek. A pak 11 dlouhých sloupků, který pevným okem spojím tady do třetího řetízkového oka té náhrady. Za to uháčkuju další tři řetízkový oka a jdeme do další řady. Tady hned do té dírky, která je pod těma třema řetízkovýma okama, vháčkuju dlouhý sloupek. A do dalšího oka, který je takový trošku víc stažený, je to přiblížím. To vlastně tady je hned tohleto oko. Tady je tohleto oko, který je takový trošku stažený tím, jak jsme vháčkovali tady ten první dlouhý sloupek. Tak pod něj, budu se tak trošku jakoby nabrat, vháčkuju dva dlouhý sloupky. A teď tu řadu půjdu tak, že co jedno oko, tak tam vháčku dva dlouhé sloupky. Jo. Takže na konci budu potřebovat, abych tady v této řadě tak měla 24 dlouhých sloupků. Vlastně tady tuhle tu řadu rozháčkováváme dvěma. Dělá se to proto, aby vlastně to zůstalo takhle hezky placatý, aby se to nějak nezaklopovalo dovnitř ani ven. A celou tu řadu uzavřu tady do třetího řetízkového oka, pevný oko, kterým spojím ten poslední dlouhý sloupek. Jdu do další řady, takže zase udělám náhradu tří řetiskových ok za dlouhý sloupek. A tentokrát tady to oko, teda tu dírku, co mám hned pod těma třema řetiskovýma okama, tak tu přeskočím a budu háčkovat až tady nad ten první dlouhý sloupek v té předchozí řadě. Jo, takže tady tu dírku pod tím přeskočím a jdu háčkovat tady hned nad ten první dlouhý sloupek a oháčku tam jeden dlouhý sloupek a do stejného místa ještě jeden dlouhý sloupek. Do následujícího oka vháčkuju jeden dlouhý sloupek a do dalšího oka vháčku dva dlouhý sloupky. A takhle to vlastně budu střídat celou tu řadu. Takže vždycky jedno oko, jeden dlouhý sloupek, druhý oko, dva dlouhý sloupky. Takže když bych si to chtěla zkontrolovat, tak na konci budu mít 36 dlouhých sloupků, včetně té náhrady těch tří řetiskových ok.
Už jsem takhle na konci a zase tu řadu uzavřu pevným okem, tady do třetího řetízkového oka, té náhrady a spojím. Jdu do další řady, kde udělám zase tři řetízkový oka, zase tu dírku, která je hned tady pod tou náhradou, přeskakuju a jdu vháčkovat dlouhý sloupek do následující dírky hned na ten první dlouhý sloupek v předchozí řadě. U háčku tady pouze jeden dlouhý sloupek a do dalšího oka na další dlouhý sloupek vháčkuju dva dlouhý sloupky. A teď do dalšího oka jeden dlouhý sloupek, do dalšího oka jeden dlouhý sloupek a do třetího oka dva dlouhý sloupky. Takže teď rozšiřuju, takže vždycky udělám dva dlouhý sloupky a do třetího oka v háčku dva dlouhý sloupky. Takže vlastně rozšiřuju na každém třetím oku v té předchozí řadě. Tak, takže jsem na konci, zase spojím třetí oko té náhrady pevným okem s posledním dlouhým sloupkem. A pokud mi stačí tato velikost, tak vlastně ještě udělám jedno řetízkový oko, zatáhnu za nitku a prostříhnu. Pokud bych chtěla trošku větší velikost, tak budu pokračovat dál, že udělám tři řetízkový oka. Zase hned tady tu dírku, která je pod tím, to už bude teď všude stejně, tak přeskakuju a vháčkovávám nad první dlouhý sloupek v předchozí řadě. Jeden dlouhý sloupek do dalšího oka. Další dlouhý sloupek a do dalšího oka dva dlouhý sloupky. Takže teď budu rozháčkovávat nad každým čtvrtým okem předchozí řady. Jo, takže jeden, dva, tři dlouhý sloupky za sebou. A do čtvrtého oka zase rozháčkuju. Taková pomoc může být, že vlastně, když se podíváš, tak tady je vždycky takový to, tady je takový Včko, tam, kde jsem rozháčkovávala v té předchozí řadě. Tak vždycky tady nad tím druhým dlouhým sloupkem, tak já budu rozháčkovávat dvěma. To je jenom jako pro kontrolu, abys věděla, jestli to máš dobře uháčkovaný. Tak a tímhle způsobem budu pokračovat až na konec řady. Když bych ten kosmetický tamponek chtěla mít ještě větší, tak tu řadu uzavřu a budu háčkovat další řadu stejným způsobem s tím, že budu rozháčkovávat každý pátý oko dvěma dlouhými sloupky. Jo? Takže takhle budeš pokračovat až do požadované velikosti. Když bys chtěla ještě větší, tak pak v další řadě budeš rozháčkovávat každý šestý oko. A až budeš na konci, tak vlastně odstříhneš tu konečnou nitku a přes jehlu začistíš nebo můžeš začistit háčkem, to podle toho, na který způsob začišťování si zvykla.